My jsme ti tady před začátkem vyprávěli naši historku, co se nám stalo, když no. nás někdo kontaktoval na adrese no. trvalého, bydliště. stalo se tobě někdy něco takového, že na tu adresu přijel někdo, kdo tě scháněl a chtěl ti něco přijel, ale byli to policajti a převezli mi nějakou obsílku, kterou ch chtěli, abych, si, abych doručil do vlastních rukou. Tak jako mě hmm. obvinovali, myslím, z toho, že jsem nakoupil granát, který jsem nakoupil teda, a odevzdal hned jako na policajní stanici a zahájili trestní stíhání tenkrát proti mě, což byla směšný, protože já jsem ten granát opravdu nakoupil s kameramanem, natočil jsem ho, jako kupuju a ne, ne, rovnou jsem toho člověka, který mě tenkrát kontaktoval, upozornil, že to budu vysílat, že to budu muset hlásit, jestli je to myslí vážně, ať se e, se mnou nesetkává, ať se mi neukazuje, protože bych ho musel jako popravdě popsat, že jo. Takže jsme si nějak dopisali, tenkrát snad ještě nebyli mobily ani, jsme si dopisovali nějaký malý, ne, byly by mobily, mobily. jo, já byli, byli, malý a, a, já jsem pak dál v modřané na takovém parkovišti, kde dole úseky, kde parkovali tenkrát kamiony, tam jsem dal obálku ze třema tisícema, odešli jsme s kameramanem, přišli jsme na půl hodiny a byla tam ta v granát. To já, já, jsem nevěděl, jestli je to granát, jestli to není maketa, samozřejmě je to. Tak jsem to odnesl na Modřanskou policejní stanici, že jo. Tam mě s tím granátem ještě nechali sedět na chodbě, na se, než tam dodatloval ten policej nějaký jiný případ, že jo pak jsem odevzdal granát, vypověděl jsem všechno, co jsem jako o tom věděl a odjel jsem domů, no a o půlnoci pro mě přijeli s majáčkem a už mě vezli zpátky k výslechům a tam už byli jiní policajti a ta celá policejní stanice byla takhle opáskovaná asi 100 metrů jako kolem dokola těma páskama a já jsem viděl v dálce toho pyrotechnického robota, jak tím ramenem nakládá tu mou igelitku do takového toho kontejneru pancařovaného. No a samozřejmě mě hned obvinili, že já nevím mě, už co to bylo, no, myslím, že nedovolený ozbrojování, jo. A nebo neoznámení trestného činu, bo já nevím čeho. A ty si to oznámil, jo? Ne? No, všichni právníci mi říkali, že to je absolutní pitomost. A pak jsem se dozvěděl od jiného policajta, že to je cílený, protože v té době jsme vysílali i s Jankem Kroupou jako nejvíc reportáží o skorumpovaných policistech a oni měli jedinečnou jako legální záminku, jak mi napíchnout telefon, jak mě sledovat, že? takže v té době jako jsem byl sledovaný, pak to stejně zaniklo. Pak to překvalifikovalo jako přestupek a a postoupili to do na obecní úřad. Přišla povodeň a vypláchla tam všechno, včetně toho mýho přestupku. Všechně takže... včetně toho granátu. A takže granát upadal. <laughs> takže po, po roce mě oznámili, že je to promošený. Ale to jsme jako odjeli teda jako dál od toho, já už ani nevím, proč jsem začal vyprávět o tom granátu. To bylo to soukromí, že jak si říkáš, že jednou a to mě, no, tam, no a tenkrát mě půjde. přivezli domů ráno, jednak pro mě přijeli v noci, ale tak to mě ty máčky, pak ráno před barákem stály dva páni v civilním autě a to jsem trošku se, se říkal, co to je, jako, jako tady na mě. Ale mi ukázali packy a předali mi to. Ale zažil jsem jeden ještě eh, nepříjemný zážitek, když tenkrát jsem natáčel reportáž o uh, Tady něk vydali, eh, vydali eh, toho Salmana Raždýho tu knihu, která urážila všechny muslimy. Oni pak na něj taky dali jako fatvu, jako vyhlásili, že ho můžou, může kdokoliv zabít. A eh, tady se to přeložilo a oni eh, řekli, že musí, jako vyprohlásili, že prostě ten, kdo eh, jako tu knihu vydá, kdo jakýmkoliv způsobem k ní přispěje, že musí být zabitý. V, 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 zájmu jaksi alá. A já jsem je natáčel tenkrát na v eh, jejich modlitevně na Pangráci a tam byli takový zdrženlivý, jako když říkají, no a, já jsem říkal, no, tak jak to je, no tak musíte ho zabít toho člověka, jenom kvůli tomu, že něco napsal, nebo že něco přeložil, nebo že něco jako vydal, tak koho, jako a proč? A teď se mi tlačilo, oni byli takový vyhybavý. A večer jsem šel k autu, a v Praze tady a v okus dál stálo auto se čtyřma chlapama, ty vysedli, šli ke mně, klasický arabové, a teď to jsem si říkal, a co teď, jako jo, tak, tak jsem jako se hrdě postavil, nebudu přece utíkat. Oni došli ke mně a říkali, dobrý večer, pane Klíma, my jsme vám měli, jenom chtěli říct za urážku smrt a zase se otočili a šli do auta, nasedli a odjeli. Hmm. Za urážku Aláha. Jako. No jasně, no. To je jenom, abych věděl, teda, když tam byli vybaví do médií, jako, a to byl nepříjemný, to byla nepříjemná chvilka. <laughs> A zároveň to možná znělo, trochu jako výhrůžka, že jo? Ne, no. No. ne, já jsem jako to nevydal tu knížku, nějak jsem si nezastával, no, pak jsem říkal, já vám chci dát slovo, tak vysvětlete tu vaši argumentaci. Možná, že máte pravdu, no, tak řekněte, ne, ne. ne, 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 ne. Čili. Uh, Čili to to byla... A pak jsem ještě měl nějaký nepříjemný situace, ale jo, jeden chlap mě chtěl rozbít hlavu eh, lopatou, že jsem vstoupil na jeho pozemek, byl to fakt hrozný hajzl v Ivančicích na Moravě a, a já jsem od něj potřeboval jeho vyjádření k případu, kvůli kterému ho stíhali a vyšetřovali a... A protože tam on měl jako pozemek, takový jako dílnu, velký dvůr a barák a nebyl tam zvonek, tak jsme tam vlezli, že od A ona on mě vyběh a, jako a, a s lopatou a že mě rozbije hlavu a co mu lezu na pozemek. A já jsem se začal smát. A já jsem se začal smát, protože v tom týdnu předtím, jo, jsem ležel na koronace a měl jsem nějaký arytmy a myslel jsem, že umřu a strkali mi nějaký šlauchy takhle do srdce, jako skrz strepnu. A to jsem se vážil, že umřu, jo. A teď mi připadlo směšný, že ten nějaký blbec na dvorku by jako mě, mě, mě vyhrožuje lopatou, když já jsem byl předtím na Prahu smrti, jo. A on říká, čemu se smějete? A on říkal, Mně to připadá srandovní, že by to je vědou, že to je před kamerou lopatou. No a šel jsem. A, tak, a, zase to jsou ty věci, které máte natočený. No. Když máte je natočený, no, tak se nebojíte, protože, e proto si říkáte, to bude dobrý záběr, to bude dobrý záběr. Jo. <laughs> a takhle jsem přisedal, při při přistoup přes, třeba, na, na, stupátko takový velký Range Roveru, když ten mafián takový ujížděl, to bylo někde v Jižní nevím, kvůli čemu to bylo, a nechtěl mluvit, stáhnul okínko, že jo, to na ně čekal, stáhnul okínko, a když jsem položil tu otázku, jak zašel ujíždět, já jsem si naskočil na ten, to byl ten Range Rover s tím stupátkem. A teď jsem jel, a teď jsem pořád s tím mikrofonem, a kameraman mě bral asi ze 30 metrů, pak tam půlka toho zvuku chyběla, samozřejmě. Ale to se nebojíte prostě, no.